život byl vždycky dar nad mé síly, kdykoliv jsem byl sám. Přichystali jsme pro vás premiéru Romance pro křídlovku. Možná vidíte za mnou na jevišti ňadro. Jsou tam takové akty, protože jedna z věcí, která je tam silná, je erotika. Budu řekni, na to přivá, neumřete mi. Tak v tomhle duchu jsme to snad krásně, jako báseň jevištní, pro vás připravili. My bychom vás rádi pozvali na premiéru Romance pro křídlovku, která se uskuteční 6. května od 7 hodin. V Městském divadle Kladno. Přesně tak. A těšíme se na vás. A holla, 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 náš kolotoč vás zve a volá. Upozorňujeme velvážené publikum, že premiéra Romance pro křídlovku se odehraje už tuto sobotu. Všichni jste zváni a pojedeme ostře z vršku do vršku. Pozor na drž, te si klobouky, ať vám za jízdy neuletí. Vítejte.